Sledovala jste něco? Sledovala jste zprávy nebo něco takového? Zprávy, ano, určitě to každý den sledujeme. Jo? A když se tam objeví ta zpráva? Nebo když se tam objevila? Jak to bylo? To jsem vypínala, protože když u toho byly holky, tak jsem to vypínala, když ne, tak jsme sledovali, že... A vadí vám, že se o tom tak hodně informuje, nebo ne? Nebo že to byla taková vlna? No, tak jako nevadí, protože tak měli by vědět jako lidi, prostě co se vůbec děje u nás, jako. Tak jako proti tomu jsem nic neměla, jakože, ale ta vlna byla teda. To bylo šílený, no. Takže vám primárně jako by úplně nevadilo, že vám teda novináři volali a chtěla jste něco k tomu říct? No, abych pravdu řekla, už jsem řekla, že prostě nikdy nebudu už jako mluvit s novinářem a takové věci. Už jsem fakt toho za tu dobu měla až tak jako. Ale jak jsem slyšela tuhle zprávu, že prostě mají jít ven a já jako někde být v pozadí a mlčet, to se mi nezdalo správně. Tak proto prostě jsem když někdo zavolal, prostě tak jsem jim dala rozhovor, jo, řekla, co cítím, jak to prostě prožíváme a takové věci. A co cítíte nejvíc teďka? No teď? No spíš obavu a strach o rodinu. Teď momentálně jako. My nespíme jako, to máme problém spát. To už trvá hodně dlouho. A člověk fakt musí být z kamene, aby tady to všechno vydržel. No, to mi právě řekněte, jak jste to zvládli. No tak bych vám pravdu řekla, tak to může za to Natálka. Že jsme prostě takhle silní. Takže kdyby ona to nezvládla, tak věřím tomu, že mi taky ne. Ale tím, že ona to zvládla, všechno prostě přežít, prostě fungovat a to všechno, tak ona nás k tomu jenom nakopla. Aby jsme prostě tu byli pro ní. Aby prostě věděla, že má nějakou tu oporu a že prostě, aby jsme ji posouvali, ona nás posouvala, my ji, že to bylo takové, a je to pořád zájemné. Jako. Když si všichni vzpomeneme, jak to vypadalo, když byla v té nemocnici, potom postupem času, sama jste to kolikrát říkala, že tím, jak dospívá, to prostě nemohlo být jednoduchý. Jako, no a na ještě holka, dospívající. No určitě jednoduchý to nebylo. Čeho jsme se báli, to bylo to, že se bude ptát, hodně ptát, toho jsem se bála nejvíc. No až ta doba přišla, ten čas, no tak to bylo pro nás hodně velký šok, že, takže ale... A ptala se na co? No, co se jí stalo, jak to, že je jiná. Jako začala zjišťovat, že má zjišťovat, že je prostě jiná, protože měla vedle sebe 3 další sestry, které byly normální a ona jediná byla jiná. Kdy tohle přišlo? To bylo asi začátku školního roku. A vy jste jí to jak vysvětlila? No bylo to těžké, já jsem, jako neřekla jsem mi jako, že byli hodně, jako to ještě neměla pořádný rozum, že? Takže přišli zlí lidi, jo, že nám udělali to a to. No a tak postupně jako pomaličku, no, brečela, byla z toho špatná, takže jsme to stopli zase, že? A zase postupem času, jako tak, to nemůžete na dítě prostě vyvalit všechno, to prostě nejde. To musíte postupně časem, jo, když jsme viděli, že už třeba pláče nebo tak jsme přestali, prostě zabavili jsme ji jinak, jo, no a zase třeba, když něco přišlo, zase se zeptala, jo, a zase jsme v tom pokračovali, jo, a že to bylo takové, že to bylo na několik etap, že to nebylo na jednom, prostě, jako jo, z toho by se zhroutila, si myslím. Vy to teď popisujete, jako kdybyste byla psycholog, ale radil vám někdo v tomhle? Ne. To sami jste si prostě nějak... Ano, my už jsme se na to, jako já s chlapem, s jejím otcem, jsme se na tom už domlouvali. Jako my jsme se na to už i připravovali, sami mezi sebou. Protože jsme věděli, že ten čas prostě jednou přijde. Že prostě musí přijít. Jsme jenom prostě nevěděli kdy, že to člověk nikdy neví, že? No ale připravovali jsme se na to.
Jo, takže tak jsme to prostě zvládli, no. Je to už za mnou a jsem ráda, že už to jako, že už dneska bere to, že ona už se bere jako normální. Ona se jako necítí mezi lidma, že je jiná. Ona prostě tak, jak vypadá, už to tak vzala. My jsme ho naučili prostě, že to je Natálka, je taková a taková a prostě ona to tak bere. Teď mi promiňte, vy jste ji koupala, tak jste to viděla, že ta pokožka je celá spálená. To je kopu do dneska. Já to nedokážu pochopit, jakoby, i to se vám furt musí přeci vracet. To je to právě, že jak se mě někdo zeptá, dá se na to zapomenout, nebo to nedá, protože je ona. Jenom kvůli ní se to prostě nedá na to zapomenout. Tak když je oblečena, vám to nepřijde, to nikdo nevidí. Jo? No právě. Ale kdyby ji člověk viděl fakt opravdu je celou, tak to si nedokážete představit. No jak to dáváte? Jako už to prostě musím střebávat od samého začátku, všechno střebávám. Jo, když se něco děje, taky všechno střebávám, prostě nemůžu. Já nevím, to je těžký hodně. Člověk ale se s tím musí naučit žít. Ještě mi řekněte, jak to snáší ty věci, protože ty v těch procedurů muselo být strašně moc. No tak špatně, že bych to nikomu nepřála. My máme co dělat, jí do té nemocnice dostat a přesvědčit jí, že to je pro ní dobré, že jí chcou pomoct. Je to hodně složité, hodně a těžké pro nás rodiče. Protože ona nám řekne, no jo, tobě se to dobře řekne, ale ty nejdeš na ten sál, tobě nic nedělají. No, ona zažila hrozně moc bolesti. Hodně moc a právě, že ona už tu bolest prostě nedokáže už dál a dál snést. Už toho tolik snesla, že prostě už nemá tu sílu prostě to snést. A tím je to právě těžší. A co jí baví? Co má ráda? Co by ráda dělat? Ona má ráda tanec. Ona hodně ráda tančí. A má z toho i radost. A my jako ji podporujeme v tom, nezakazujeme jí to, že ať tančí prostě, ať dělá to, co má ráda, že? Teď možná osobní otázka na vás, jakoby, jo, ale nedošli jste třeba vy dva právě k tomu, že třeba by jeden odešel, utekl, co? Měli jste to období, že... Ne, že odešel nebo tak. My se spíš bojíme toho, že jeden z nás umře, a ne, že odejde. Jo, takhle jakože se vezmu a půjdu někde a rodinu nechám, to ne, ani v žádném případě, ani jeden z nás v tom neměl úmysly, jako. Ale spíš toho, že prostě, jakože se může stát, víte co, dneska tu jsem, zítra to nemusím být, že? Takže spíš z tohohle, ale ne, že jako já bych v životě neodešla, já svoje děti miluju, že to jsou moje děti. No ale většinou to je u chlapu, že chlap to prostě nevydrží, ten nápor a to všechno a zdrhne, jako to znám tady to, ale on ne. Jak to žena, jaký je? O něm se říká, že jako jsou flámy, že to, ale to je, víte co, to je, jak to mám říct, on je strašně moc hodný chlap, on nedokáže ublížit nikomu. Protože, já nevím, možná je to tím, že máme holky, asi možná, nevím čím, ale jako on nedokáže prostě být hrubý, jo, nebo jako, že by, já nevím, někomu ublížil, nebo tak, jako to vůbec. Takže za celou tu dobu jste neměla pocit, že má chuť utíct? Ne, ani na okamžik. Já jako rodič bych asi nepřenesl přes srdce, kdyby někdo mému dítěti ublížil. Nebo nevím, jak bych se přes to měl přenést. Jo. Vy mi dáváte jakoby důkaz toho, že to je možný i bez té nenávisti vůči těm, kteří vám ublížili. Jako, jo. Ale víte, o čem mluvím? Takovej Vím. ten pocit toho... Jo, hodně lidí se nás na to ptalo. Jestli jsme, nebo jestli máme chuť nebo pocit. Odvetu, nebo jim ublížit, nebo jejím rodinám. To v žádném případě. To ne. Já nejsem pomstichtivý člověk, on taky ne. To jsem za tu dobu, co jsme spolu, jsem neslyšela takovou věc, že by, jako jak slyšívám, jo, že
potkám je, udělám jim to, říkám, to od nás neuslyšíte. A já jsem to ještě neslyšel od svého chlapa, že by tohle řekl. Není to v něm, jo? Není. On není pomstichtivý. A já bych ani nedokázala ublížit tak, jak oni nebo on. Prostě my víme, co to je někomu ublížit. Ale máte bolest neskutečnou. Máme, ale to každý den? Nejde prostě někomu ublížit. To jsou od toho prostě jiní lidi, ať je potrestají. Jo, a nemí, že bych já někoho šla vraždit nebo nikomu něco dělat, pane bože, nebo on. To ne, to jsme nikdy neřekli, že chceme pomstu nebo takového. To nemůže nikdo za to dobu říct. Vám stačilo, že to soudně skončilo ano, tak, jak to a bylo? právě proto nás naštvalo i to, že když jsme to nechali na těch soudech a věřili jsme tomu, že to prostě takhle dopadlo. Že prostě předčasně je pustili. Jako proto jsme naštvaní, jako abych říkal pravdu, a už ani nevěříme, jestli vůbec za rok přijdou další 2. Jako. Jo, že už tomu nevěřím prostě, že by tam zůstali a odseděli si ten zbytek trestu. Někteří říkají, že si zaslouží druhou šanci. A moje dcera si zaslouží druhou šanci. No ona ji asi už nedostane, ne? Aby byla normální. No, právě proto se vás na to ptám. Neexistuje, ne? Jako to jsou otázky, já vím, jsou to lidi prostě šli mladí. Já to všechno prostě vím, jo. Já jsem to říkala i hodněkrát, říkám, kdyby to bylo taková nerozvážná věc, prostě, že mladí kluci prostě se opijou, udělají blbost, hodijou tam a tam láhev, stane se taková a taková věc, dobrý. Jo, v pořádku, dokázala bych aj prostě odpustit, jo, dokázala bych to. Ale to nebylo tak, že to bylo taková nerozvážná věc, to byla plánovaná věc. Oni se na nás chystali, plánovali to na nás. Tak jak prostě můžu jim odpustit, nebo já nevím co prostě. My už jsme byli dopředu prostě několik týdnů odsouzení, aniž bychom o to věděli. Ne, je to už 14 let, ale u nás se prakticky nic nezměnilo. My žijeme pořád v tom samém, jako uvnitř sobě. Takže pořád ten kámen tam na tom srdci. Ano, pořád. Takže nikdy my už nemůžeme věřit prostě tomu, že se nic nestane, nebo že bude všechno v pořádku, nebo takové věci. Fakt ne. My předtím jsme to tak jako měli. Do té noci. Takže to jsme ani si vůbec jako nepředstavovali, že se ani skoro neprobudíme. Jako jo, takže to je takové, no těžko to někomu vysvětlovat, kdo to nezažil. Je to hodně těžký. Jako, a je hodně těžký i pro nás pochopit. To je, prostě pokud si někdo takovou věci prostě neprojde, tak nedokáže jako vcítit, ano, jako city jenom, jako, ale prostě ten prožitek a to všechno to fakt ne. Protože tímhle si někdo projít, to je opravdové peklo. To není jenom, že se řekne peklo. Opravdové peklo. Tohle bych fakt nepřála ani jednomu z nich. Prostě nikomu. A i těm, co píšou tam nesmysly a to všechno to, oni na to přijdou, že to je časem blbost. Štvou vás ty jednotlivci nebo všichni Češi? No spíš jednotlivci, protože mezi českým národem nejsou jenom ti zlí. Furt říkám a učím děti k tomu, že nikdy se nedělá to, co druhý. Nikdy se to nedělá. To říkám i holkám. Prostě někdo jim něco řekne a oni přijdou domů, že to říkám ne, dost. Když je ona taková, ty taková nemusíš být. Ukaž, že prostě taková nejsi. Nedělej to, co dělá druhý. Buď sama sebou a nedělej to, že ona ti to řekla, neopakuj to. Prostě je blbá. Takže takovým způsobem jsem je to naučila, jako své děti a máme to tak v sobě prostě. Takže rozlišovat lidi, ano. Ne ano. Útočit na všechny, jo? No, přesně. Paní Siváková, co je pro vás rodina? No všechno. Všechno prostě. Co byste si nejvíc pro holky přála? No klidný život. Klidný a bezstarostný život. To bych jim přála. Co to je?
No tak určitě ne takový život, jaký vedu já, jako jak jsem to vedla, abych je vychovala, protože to je samý stres, strach, prostě jo a takové věci, takže tohle jim vůbec v žádném případě nepřeju, přeju jim prostě klidný a bezstarostný jako život.